Dobré a ještě mnohem krásnější dopoledne všem, kteří se chtějí bavit fotbalem a těší se takhle na závěr druholigové sezóny souboj těch nejprestižnějších značek, protože Slavia proti Spartě to je prostě tahák a je jedno v jakém sportu. Dnes půjde o konfrontaci rezerv obou nejslavnějších českých týmů, které se nachází ve druhé polovině tabulky a spojuje ještě vyhrané poslední kolo po kratší sérii Pesava. Ta základní jedenáctka v rámci sirotník před ním zachoval Slončík, Hunal, Kredl. Slončík je tam jako varianta zakonečného, který byl povýšen k Ačku. Beran, Jelínek v záloze, Bůžek nad nimi a vepředu Rama na krajích Toula a Belžík. Tady vítěz číslem 13, že Daniel Fila je skutečně přítomen tomuto zápasu, ale zatím jen na lavičce. No a podíváme se také na sestavu Sparty. Vrance Jakub Surovčík, pokud je zdrav, pokud je přítomen a není využíván Ačku, jasná jednička Bčka. Před ním Jedlička, Večerka, Hříha, Penksa, Lukáš a Petr Hodouš, Oketošnar v záloze, Rus a na druhé straně hřiště s číslem 30 Ondřej Penksa. Dnes oba sourozenci v základní sestavě a v útoku pak Radek šel hodit čipku na trávník, protože tam už byl Zartan a to by bylo o poznání více. Tento procedí tohle, ale gól, který vyrobili Slávisté sami. Sparta se po 95 vteřinách senzačně dostává do vedení po obrovském... Malá domů ve chvíli, kdy brankář jde mimo bránu a ještě zatočená přímo do sítě, z nulového úhlu to dokázal. Tak říká udělat Šimon Slončík. Erik Hunal mu dával balón a tohle měla být zpětná na Jana Sirotníka, ale letěla tak, že Sirotník s tím nemohl vůbec nic dělat. Sirotník byl úplně mimo bránu. Docouvali až vlastním Golmanovi, který dělá obrovskou chybu, Rama přímo proti němu. A tohle je tutovka, Štěpán Beran dává na 1-1. Se do sestřihu. Tenhle je rozhodně tím, který jde za brankářem Sparty, Jakubem Surovčíkem. Tomu se nepovedl odkop a tady je Rama. Šel do kliky, kterou nedotáhl. Faul bych tam neviděl ani z jedné strany. No a Štěpán Beran musel nahoru, protože před ním byli tři Spartané a on to také udělal a srovnal na 1-1. Pro Štěpána Berana čtvrtá branka v sezóně, Surovčík ten balon neměl pod kontrolou, určitě ne. Možná při tom pádu se ho dotkli kopačky určitě, Elmedina Ramy. A Surovčík ani nefauloval, to také ne, Rama penaltu rozhodně chtít nemohl. Tažený. A Michal Švec už si nekopne do balonu. Čtvrté derby Bček, Sparty a Slávie ve druhé nejvyšší soutěži končí nerozhodně 1-1.